Radio, né? Takže ahojte, ja som Peťa, som na blogu sluboval, teda na Twitteri aj kapenie, že bude nejaký špeciálny rozhovor. Je to tu, na manažer XP, je tam Petr Máru. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Zdravím vás. Budeme sa baviť o GTD, ale nie tak, ako to všetci poznáte, ale trošku nejaké tipy na aplikačky. OK. Potom si povieme niečo o Rigite, jak to vlastne celé začalo. To by som ešte nikde nespomínal. A potom o Macu, či je Switcher, alebo vlastne, ako by začalo s Macom. OK, poďme do toho. Takže Peťo, ty a GTD používaš už dlho, školíš ho. Máš nejaké také typy na tvoje obľúbené aplikácie? Ja používam samozrejme Maca, takže ja som začínal, nebo hodně jsem používal Pings, což je aplikace, která je skvělá a i vyhruje hlavně to, že je hodně jednoduchá, takže se dá docela rychle naučit. Bohužel mě u ní jeden čas nevyhovovalo synchronizace s iPhonem, tak jsem přešel na OmniFocus, což dneska beru jako absolutní špičku v tom, co se pro GTD dá vytvořit. Na druhou stranu OmniFocus je relativně složitá komplexní aplikace a úplně začátečníku mi normálně nedoporučuji, protože vyžaduje nějakou investici do pochopení. Já věc, že já jsem se dneska na motor a zakupil jsem mu. Aha. Tak potom budem potřebovat jednu hadu. OK. Nebo jsem se jemně ztratil. A ty máš pro iPhone. Pro iPhone, OK. Takže... Dobře, tak to bude pak až stopem video. Nějaké webové aplikace používáš, ale to? Nepoužívám vůbec. Evernote používám ne, ale tak na GTDčko, jako spíš na databázy, dokumentů, projektů, podkladů k projektům a tak dále. Čili ano, tam Evernote je excelentní a mám rád takovou tu bez papíru kanceláře. Když si ty věci naskenuješ a dáš si do Evernote, tak je to synchronizuje přes internet. Čili ano, pak zajímavě vypadají aplikace jako je Basecamp nebo GetFlow, což jsou programy, které jsou spíš pro týmové řízení, ale standardně klientům doporučuju, jsou dobrý. GetFlow je novinka, která vypadá hodně jako Mac aplikace, to teda online a je zároveň aplikace pro iPhone, což je takový docela poslední hit, který se docela objevuje, getflow.com. A ještě už si mluvím, pokud lidi používají PC nebo Android o Duet.em, Duet.em, nebo Wunderlist, taky oblíbený. Když není přímo takový GTD aplikace. Skoro je to taky task list. Přesně tak, task list. No, no. Ale na co se moc těším, bude iOS 5 novým iPhoneu, nebo iOS 5 jako takovým operačním systému Reminders. Že tam se bude dát nastavit, to bude aplikace jako task list pro iPhone, ale ona bude umět reagovat na to, kde se s tím iPhone pohybujete. To znamená, že se můžete dát reminder na to, že chcete, aby vám iPhone řekl kup kytku v okamžiku, kdy odejdete z domu. Aha. A nebo naopak, aby vám připomněl, že se domů vrátíte. Jasně. Tohle to můžete mít nastavně říct, když přijdu do práce, připomeň mi tohle, když přijdu domů, připomeň mi tohle. Připomeň ti, nekupuji si kytičku, vlaze náspět. Přesně tak. Aha, to není zle. To je super, protože to jsou pozadě kontexty v GTDčku, ale ty jenom si říct, řešit za tebe tvůj telefon. To je fakt chytrá. Tak malé GTD integrované jako na dole roz. Přesně tak, přesně tak. To je super. Ty zatečeš Honzom Hvězinom Digit? Kde to vlastně vzniklo, jak to vzniklo? Celé? Hele, to bylo, už je to možná 6 let, možná něco jako taková šírá doba, což je skoro nevěřitelné. Ale já jsem byl na dovolení a tenkrát jsem se do iPodu, který jsem měl iPod video, nahrál podcasty, což jsem nevěděl, co je, ale řekl jsem si, že to zkusím. Jel jsem na dovolenou a nahrál jsem sám Dignation, což byla vystávě tenkrát docela bavila. A sedal jsem asi 6 dílů, vrátil jsem se z dovolení a s Honzou jsme tenkrát jako hodně se vídali a vymýšleli jsme nový projekty. A tenkrát jsme seděli v sauně, já mu Dignation říkal, hele, tyjo, co bychom to zkusili? Taková volovina, že bychom to mohli vyzkoušet. Tak jo. Přičemž ta první myšlenka byla taková, že on bude jakoby ten PC user a já budu ten Mac user. Yes. A tam vidí jeho konflikty mezi sebou, což spadlo u nějakého 20. dílu, kdy on to switchnul. A už jsme byli Macaři, ale celý to začalo v sauně a díky Dignation, který jsme samozřejmě prostě okopírovali. A tak začal Digit, no. Z úplně šílených prvních dílů, když se dneska podívám, tak je vypíná. Až po ty dnešní, který doufám, že jsou kvalitativně trošku lepší. Určitě. Mimochodem máš ještě někde archivovaný ten úplně první Digit? Samozřejmě. Jestli byl, teda jak je publikovatelný, tak je to. Není publikovatelný, ale archivovaný ho mám samozřejmě, ale ten nikdo jiný neuvidí. Jasně. Ani se to, ne?
Já jsem se začal až druhým dílem, pokud jste lidi dnes sledovali. Tak jsme vzpomínali to Honzové svičování, tak se zpítám na těba. Ty jsi od začátku Appleista, alebo si těž tak svičil, že Windows a Windows a Apple. Já jsem od malinka jako první počítač, který jsem měl, byl Commodore 116, což byl takový gumák někdy. Tam. 80. let, no fakt to bylo dávno. Máma tenkrát měla možnost jít do Německa ještě za komunistů a já jsem chtěl jim přizla Transformers. A ono místo Transformers přizla počítač. Já jsem říkal, že já nechci, protože to je Transformers. Jsem byl fakt malej. No ale dobrý, tak přizla počítač, já jsem si s tím začal hrát a pak jsem Commodore 64, Commodore Amiga, což byl úžasný, geniální stroj. V době, když všichni měli PC XT, a já jsem měl Amigu, což bylo skvělý. No a pak jsem switchnul na Maca na Performance 630, takže já jsem vlastně PCčko nikdy nepoužíval. Žádný Windows, nic. No jako jeden čas jsem se dokonce s kamarádem jsem si přivydělával, že jsme stavili počítače, jako tu pecka, že jo, tak koupili díl a dali to dohromady. A jako tam, ano, tam jsem ten OSV instaloval v jedné firmě, kterou jsem externě spolupracoval, tam měli taky Windowsy, ale vlastně nikdy jsem takový ten klasický Windows PC user nebyl. Aha, ale Linuxový user, to zkoušel? Ne, zkoušel jsem to na Macu v 98, když jsem měl iMaca prvního, zjistil jsem, že to je pro mě absolutně nepoužitelný a od té doby jsem neměl důvod Linux zkoušet, přestože jsem si dneska už je mnohem dál. A ještě teď máme potom, když jsme po těch Macu, tu byste jak začínal, začínajícíme plíst, takže do čeho jistí, není Macbook, nebude, ale prostě. Ale to se nedá říct, to je podle potřeb, mě osobně se definitivní Air, samozřejmě Aira používám, mám 13, ale dokonce především bych začal používat 11, protože ten stroj je prostě výkonný. A dostačující, a když potřebuji, tak si připojíš velký monitor, takže já bych klidně šel do Aira 11, ale asi bych jim doporučil, aby se koukli na nějaký online kurz, nebo aby se to něco přečetli, nebo aby šli na kurz, aby někdo vysvětlil filozofii toho systému. Já už často vidím lidi, kteří to poprvé vezmou, když si s tím hrajou, a řeknou, teoreticky je to hrozně komplikované. No to není komplikované, oni nevědí ty základy, ale je dobrý, když někdo ty základy přepotiskuje, na tom se velice rychle posunout, aby ten systém uměl ovládat. Mně se najvěc ty poslední Maco, co jsem mal možnost zkoušet, jiné VMK, jiné MacBook, to zdává iMovies, to je úžasná věc. Super. Toho člověk prostě dostane cenit ty mašiny a nekupuje Windows za 400 dolarů přesnou Sony Vegas. No, no jako vždy na tom nejlepší, iMovie dostaneš v ceně a když chceš, asi koupíš Final Cut Pro ten, který stojí 300 dolarů a je to profi aplikace absolutně úžasná, já jsem z ní úplně unešený, to je věc, která nebojí posunout úplně nejvíc. Z toho byly nějaký zklamaný, ne? Z toho Final Cut Pro znovu. Byli z toho profesionálové zklamaný, protože on neměl uvedení zpětnou kompatibilitu. Teď už ji tam dodělali, takže teď už jsou spokojení profesionálové. Ale to používání je vlastně tak jednoduché, jako u iMovie. Ale dává to mnohem víc možností. Jasně. Pak úžasný produkt. Dobře, myslím, že to bylo tak všechno na tento měhat zhovor. Děkuji, že jsi našel čas. Já děkuji za tvůj čas a za rozhovor. OK. Hezký den. Mějte se hezky. Ahoj. Pojde. Paráda. Keď by to bylo pokaže tako lehké, tak...